Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Slíbil jsem video o YouTube odborech, tak tady ho máte. Čekal jsem, až se dostanu v Praze do zácpy, tak už to je konečně tady, ale jsem docela dlouho. To jsem si říkal, že to asi nevíde, ale vyšlo to, dobrý. Takže bude klid na takový povídání, nebude mi hučet motor a tak. Občas, jenom. A zapípá občas radar, když přitom jedu 10 km v hodině. Tak jdem na to. Včera jsem zapomněl do videa střihnout, ještě jsem tam měl jeden úsek, poděkování za 800 odběratelů. Tak to můžu změnit teď. Nevím, co se stalo, ale včera mě přeskočilo prostě najednou asi 10 odběratelů. Z ničeho nic, tak já nevím, jestli mě někdo někde nazdílel nebo něco takového. Ale jsou to lidi, kteří odebírají i Petra Ludviga, ne Davida, jsem jaký řekl včera blbě. A tak, tak třeba něco z toho. Super. Tak jsem si všiml, že teďka video poslední, co jsem měl za politiku, Babiš vyhraje předčasné volby, už má přes 1000 zhlédnutí. Tak mi pak neříkejte ani to, čím politiku. No to je jedno. Takže ty YouTube odbory, jo. Chtěl jsem dělat takový reporting z toho, protože to je zajímavý. Jorks právě, ten týpek, co rozjel ty odbory, tak měl, ho oslovil YouTube, nějaký hlavovní z YouTube, že s ním chtěl udělat nějaký videokol a probrat s ním to něco, jo. A on jim předem poslal nějaké otázky a tak. A proběhlo to a psal o tom na Facebooku příspěvek, tady ho máte, asi scrolluje dolů. Tak jsem si plánoval, že to udělám. Bude odkaz i na něj, ono to je, ta skupina je veřejná, takže si tak můžete mrknout. A jsou z toho nějaký výstupy. Jo. On jim předem poslal otázky. A oni mu na něj předem i odpověděli, a to tam on píše hned v tom příspěvku, že ty odpovědi stojí za prd, že to jen vykopírovali z něčeho a že si to můžete přečíst, je to ztráta času. Ale já jsem z toho dvě věci vypíchnul. A pak tam on píše jako popis té schůzky, což prej jakoby schválili, že může on napsat nějaký svůj, že to může zveřejnit. Tak tam něco takhle napsal. A docela zajímavý věci, nejenom co se týče jakoby těch odborů, ale o tom, jak funguje ta monetizace a nějaký detaily o tom, jak to funguje, jaký jsou s tím třeba plány. Takže to zmíním, takže to není jenom pro ty, co fandějí odborům, ale už jedem docela. Není to pro ty, co fandějí odborům, ale prostě obecně o tom, jak funguje to YouTube. Jo? Takže jdem na to. No, jedu 50, no dobře. Hele, tak nejdřív z toho PDFka. Jo, on se tam ptal, jak ty boti, jestli jsou fakt tak blbý, nebo jako co všechno zjišťují, a tam byla odpověď, že prostě každou minutu tam je prostě 400 hodin se uploaduje videí a že to prostě potřebuje nějak automatizovat, takže to je strašně jako těžký. A tak, jo. A že ty boti, což jsem já, jako dal se to tušit, co všechno sledujou. Že sledujou samozřejmě titulek, description, náhledovku, toto se vždycky tušilo, taky, ale taky video a audio, jo, nevím, jak to tam přesně bylo napsané, nějaký, jakoby, útržky prostě z toho, nějaký hinty z audio a videa, jo, takže samozřejmě prostý slova asi, nebo já nevím, nebo nějaký videa, nechápu, jak můžou, jako, chápu, jak, že to takhle můžou dělat, ale jako ta technologie mě zajímala, no. Pak další z jedna z těch otázek byla, jestli video, který když je demonetizovaný, jestli i je, jakoby propadne v trendech, jestli ta demonetizace ovlivňuje prostě doporučení těho videa a tak. A to tam odpověděli, že ne. Že prostě to je spíš korelace, že prostě video, který je závadný z hlediska monetizace, tak podobným vyhodnocením je závadný z hlediska prostě trendu a tak. Že to není propojený, ale má to asi stejný mechanismy. Takže to je jenom takhle, ale ten efekt je stejný, takže ono to je stejně jedno. Tak. Pak už toho samotného, hele, budeme v tunelu, paráda. Pak už toho samotného kolu, on se tam ptal, nebo bavili se o tom, jestli, jakože že jim vadí těm tvůrcům, že prostě ty boti, že demonetizujou, dávají strajky a prostě ruší kanály a tak. A on zmínil ten týpek, s kterým se tam mluvil, on ho nazývá pak GHOM, jako Global Head of Monetization, že neměli jmenovat. Tak on tam mluví o tom, že to jsou úplně dvě nezávislé oddělení, že on řeší demonetizace a pak je úplně druhá skupina, o který on nemá přehled, který řeší tu komunitu, jako ty strajky, bany a tak. A tak ten York mu sdělil překvapivou věc, že pro ty tvůrce ten YouTube je prostě jedna entita, teďka evil entity, jako zlá entita a prostě jestli se chtějí oni, ten YouTube chce těm tvůrcům chovat líp, tak by měl jakoby se prezentovat jako celek nějak příjemně. Další věc, ta je důležitá, jsem to mohl seřadit nějak, nechat to nejlepší nakonec, ale kdo ví, kdo tohle vůbec vykouká.
Další věc, co tam je zajímavá, protože tam přímo se ptal, tím začíná ten zápis, myslím, no ne, začínal tím, co jsem říkal, těma evil entity. Ale on se ptal, jestli tam jsou, York se ptal, jestli tam jsou nějaký ještě hidden kategorie, nějaký skrytý kategorie. Teďka se dá vykoukat z těch guidelines, že nějakých 8 kategorií, jak to video může být závaný nebo tak. A on se ptal, jestli tam jsou ještě nějaký hidden categories, který nějakým způsobem snižují tu demonetizaci, že i když máš monetizovaný video, tak prostě z něj máš záhadně méně příjmu, jo. A že on tam přímo říkal, jo, že on sám má zelený jako videa se zeleným dolarem a stejně má z něj prostě 70 nebo jen 25% příjmu toho, co mýval jako vždycky u jiných zelených videí a tak. No. A tak tam píše v tom zápise, že byl překvapený, že ten GOM, že mu to prostě potvrdil úplně na ferovku, že jo, že tam opravdu funguje takováhle jakoby částečná demonetizace. A že je překvapený, že to má takovýhle zásadní jakoby efekty, že myslel, že to není zas tak drsný. Jo. A on mu to, nevím, jak mu to asi dokázal, ale prostě potvrdil mu to, že on sám to asi dosleduje, jo, proto to rozdělá. Takže to tam fakt takhle funguje. A bavili se o tom, co s tím, tak navrhovali, York, ať tam je prostě, ať to je transparentní, ať tam je víc barviček třeba těch dolarů, nejenom zelená, žlutá, ať víš, jestli jsi částečně demonetizovaný a tak. Jo, i klidně ty kategorie jsou transparentní a oni prej, že to je valuable feedback, jako cená zpětná vazba. A on tam na konci píše, kdo ví, jestli to zmačkají a spláchnou, nebo jestli s tím budou za nějakým CEO a tak, jo, že to se neví. Hele, zkam jsem věc správně, minule jsem to podělal. Karlovy Vary. A pak jsem nějak korzoval v Praze, ještě jsem si to po 5 minut prodloužil. Tak. Pak se ptali, jak by teda, co by mohli teda udělat, aby to zlepšili. A on tam přímo navrhnul a prej si jako zapisovali poznámky, když to říkal, že jeho zajímá, nebo takhle, když mu zakážu to video, že bych chtěl prostě vyloženě komunikovat s tím tenzorem. A hlavně, že bych chtěl jako vysvětlení, v čem je problém a nějaký instrukce třeba, aby vystřihnul tuhle scénu, jo, nebo aby tady tenhle kousek videa je špatně audio a něco s tím udělat a tak. Aby věděl, jak se zlepšovat prostě tyhle ty clear guidelines a oni zase překvapený, jako si to psali zase jako dobrou zpětnou vazbu, že to nenapadne dřív. No. A on ji navrhoval, zatím psal, že si to zapisovali vkladně. On navrhoval třeba pro větší kanály, aby to jen bylo. Jo, 100 000 subs a tak. Nějaký jako lepší přístup. Asi to dává smysl, no. Ale to zvláštní. Ale oni tam, to je v zasvětě v tom PDFku, s těma odpověďma, že tam píšou o tom, jak prostě toho kontentu tam je prostě strašně moc a oni furt najímají nový a nový ty reviewery, ty recenzenty, co to hodnotějí. Ale prostě se to fakt těžko zpracovává, proto používají ty boty a tak, no, překvapuje. Jo, a ještě jedna věc, to nevím, jestli jste postřehli, to nevím, kdy se tak nějak změnilo, ale se to řeší na těch YouTube odborech. YouTube chce zakázat, nebo zakáže reklamy ve videích, které si tam dáte jakoby vy sami. Jo, to znamená ne ty, co se tam dá YouTube, ale že když prostě máte nějakého sponzora a dáte tam jakoby tu, asi to není pro ty, když máš obsahuje placenou propagaci, jo, když to video je celý jako propagace. Jo, ale takový to, že dáš video, který se tváří normálně, ale dáš tam třeba nějakou reklamní ukázku a tím jakoby obejdeš to, že mají lidi adbloky a tohle. Tak tohle chce video YouTube taky zakázat, prostě takovýhle videa budou smazaný, prostě vůbec ne. Tak se na to ptal, proč to tak je, proč to nedovolej, že prostě když už tam nechtějí dát své reklamy, tak tady je přece vidět, že nějaký inzerent jakoby souhlasí s tím, aby to tam bylo. Jo, ale oni mu sdělili, že prostě, že to je jako technická věc, což nechápu za tomu dalšímu vysvětlení, ale že oni prostě jakýkoliv reklamy se tam přehrajou, tak je chtějí jako vidět předtím, jo, vyhodnotit, jestli jako jo nebo ne, protože tam prostě chtějí zobrazovat nějaký reklamy. Teda chtějí jakoby zobrazovat reklamy. Chtějí všechny reklamy pod kontrolou. A tyhle ty videa reklamy, když oni o nich nevědějí, tak to nemůžou věřit předtím, než se to vypustí. Jo, takový to zpracování videa, než se to video vydá. Tak to je všechno z toho. Ještě se tam bavili o tom, to je taky zajímavý, ono o tom už to sdíleli Standa, to se řešilo na těch odborech, ty kanály o zbraních, jo, že prostě teďka někde zase se updateovali ty guidelines, budou updateovat, že jakoby videa o zbraních ne.
že nebudou vůbec monetizovaný a tak, a z toho si hnedka lidi vyhodili. Oni chtějí je prostě tyhle kanály odstranit, jo. Což se na to ptal a jakože prej ne, a že jakože ne, že nechtějí dát pryč, že tam chtějí různý content, ale že to ještě budou jako updateovat a že v blízké budoucnosti se můžeme čekat zase nějaký změny těch guidelines a tak, jo, že se furt na tom pracuje aktivně a že to je jako velký téma pro ně. Ale stejně, jo, on to tam psal ten York a jestli to tak ta komunita myslí, že prostě ty zbraňový kanály, že prostě tam YouTube nechce. A oni začali dělat to, že se začali stěhovat na Pornhub. Což tam taky proběhlo, hele, tam psal York. Teďka je taková kampaň, že se píšou lidi, ať se všichni přesunou, prostě takhle zakázení na YouTube, tak běžte na Pornhub. A on tam psal, že to prostě s tím nesouhlasí, protože prostě chceme bojovat za ten YouTube, to je ta naše platforma a nechceme utíkat. A zároveň jakoby přece neznamená, že když na Pornhubu je prostě porno nějaký hardcore, takže tam chtějí zbraně, jako, že to spolu jako souvisí. Asi tam zatím jsou, no. Psal to i Standa, že by šel na Pornhub, ale že by mu to asi nedovolila to Alžběta. Takže tak. Tak to je reporting z těch odborů. Třeba jste se něco rozvěděli. Můžete napsat do komentů, spíš co si myslíte o těch YouTube změnách a tak. A like, jestli to stálo za to. Dejte like, jestli sám byl průjezd tunelem. A to, že jsem vyjel na správném místě. Takže dneska stihnu tam být i včas, paráda. To je dobře, aspoň stihnu pak opět. Jdu do Berouna. A tam je nějaký veganský bufet, nebo něco takovýho. A ještě tam je v záloze čínská restaurace, kde bych si tak mohl nějaký tofu. Jo, takže jsem si tentokrát nevezl opět sebou. A zajdu si tam. Tak jo, keci v kleci, to by bylo všechno. Snad sada rozhovorů, co jsem si zase postahoval. Mě nepřinutí, abych točil další video. Jo, ještě jedna věc, tyjo, když už to je tak nadlouho. Doposlech jsem audiobook Jistě pane ministře. Tak jsem si stáhl Hvězdnou pěchotu. Jsem si říkal, chci to nějakou knížku. A vzpomněl jsem si, že už dlouho si myslím na tu Hvězdnou pěchotu, že bych si přečet. A já teď nemám moc čas číst, protože když čtu, tak čtu Respekt a to mě tak vystačí na celý týden, jak mám málo času. A ten audiobook bude dobrý, tak to si taky poslechnu. Ale to už je fakt všechno, takže si mějte. A u dalšího videa se uvidíme. Čau. No paráda, tak jsem myslel, že už jedu a teď tady stojíme úplně. Protože jsem skoro na výjezdu. A chci si dát kafe a tak, ale to chci až budu na výjezdu, abych už je pak nic nerušil. A dneska jsem se docela vyspal, tak to asi bude v pohodě. Takže tak. Outra, ty vole.